Takže zdravím všichni, já jsem Ogie, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady máme novinky do Clash Royale. Tak, jako by nestačilo, že dneska vyšly nějaký ty novinky do Clash of Clans, jako třeba ta Friendly Battle teda, tak tady máme opravdu hodně novinek i do Clash Royale. A jde tady teda jenom hlavně o procenta, že třeba u něčeho byly, třeba damage u něčeho byla zvýšená, snížená, u něčeho zase byly zvýšený nebo snížený budov, jako život u budov a takovýhle. Takže vám to tady jenom takhle jako, přečtu, nic asi velkého z toho nebude, ale jenom abyste byli informovaní o tom, co teďka tam bude silný, co, se, co tam bude teďka slabý v royalku a takhle. Takže jdeme na to. Tak, jako první tady máme Royal Giant, tak tomu bude snížená damage o 4%, což, což tak nevadí. To je malinká změna. Potom tady je opravdu celkem velká změna a to, že freeze, to, to frýzování vlastně ten čas toho freezeu je snížený o jednu vteřinu úplně u všech levelů, což už je celkem hodně, protože když si vezmete tak za jednu vteřinu může i, i ten hograder udělat jednu ránu, která může celý boj vlastně uh, ukončit a takhle, takže to, to je celkem hodně velká změna. No a jelikož přibyly uh, nové trupy nebo nové karty, teda, jako, jako jsou třeba ty Fire Spirits a potom ten Furnace, ta Pec, tak uh, lidi to skoro nepoužívají, takže, takže to museli opravdu nějak zlepšit. A máme tady opravdu veliký změny. Takže ta Pets, ta Furnace, uh, byla z pěti elixírů stála, tak teďka stojí čtyři elixíry životy té budovy jsou sníženy teda o 14% a živ, jako doba té budovy, jak dlouho tam stojí, je teda z 50 sekund na 40 vteřin. Ale tak opravdu ten jeden elit tam dělá opravdu velký rozdíl. No a potom tady jsou Fire Spirits, který mají vlastně tu arén, arénu arenu, ty damage, jejich, jak prostě skočí třeba na ty miniony, tak ta jejich jakože arena toho ubrání, ty damage, tak ta je zvýšená o 25%, což je opravdu hodně velký rozdíl protože 25% to je jedna čtvrtina, takže o jednu čtvrtinu jim bylo navýšený vlastně ta, ta arena kolem nich, jakož je bojová. Potom tady jsou guards, tak těm byly uh, zvýšené životy a demi o 8%, což je nějaká pěkná změna. Potom je tady miner, tomu byl zvýšený život o 6%. Potom je tady lava, takže lava hounda, tak tý byly zvýšený životy o 3%. Těm lava papům byla zvýšená demi, uh, zvýšený život, těm lavapapům o 9%. A to jakože jako, že ty lava-papy jsou strašně silný. Ty opravdu, když se rozprskne ta láva, tak, to udělá, tak ty lava dokážou udělat neskutečný bordel na ty towerce. Takže těm byla ještě zvýšený život, těm je zvýšený život ještě o 9%. Potom tady máme elixír kolektor. Životy elixír kolektoru byly sníženy o 9%. To už v minulém updateu to snižovali o 20%. Což je celkem velký rozdíl, takže Elixir kolektor asi chtějí trošku sundat, protože je asi až moc dobrý. <laughs> potom tady máme najta. tak tě, tomu byly zvýšeny životy o 10%, potom je tady Bomber, tomu, byly, tomu byla zvýšená damage, taky o 10%, potom je tady Kanon, tomu byly sníženy životy o 5%, potom je tady Tesla, kterou mám pocit, že skoro nikdo nepoužívá, tak tam jsou zvýšené život, životy o 5%, a potom Golem a ty Golemiti, takový ty malinký tak těm jsou z životy zvýšený o 5%. Potom je tady ještě Vička, ty je zase zvýšená damage o 10%, což je fajn, protože Vička ty ho tam měla, ten ta nemá skoro žádnou damage. Potom jsou tady skeletoni, třeba ten Tombstone, Skeleton Army, skeletony euh, skeletoni z prostě a normální skeletony za jeden elixír, tak těm bylo zvýšená život, euh, život a damage, tak to je zvýšený o 5%. No a poslední věcička, tak to je tady Tombstone, tomu jsou zvýšeny životy o 10%, což je, což je, celkem, to bych, to bych snad i přidal, protože tom je snad za 10 vteřin pryč se z mapy, protože Tombstone má strašně málo životů a vůbec nic nevydrží. Tak, to by bylo teda z novinek do Clash Royale ka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko teda líbilo, doufám, že jste se dozvěděli něco nového a takovýhle a uh, po případě dejte teda like. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Užijte si update v Klašku, užijte si uh, update v Reálku, který nevím, nevím, kde tohle všechno bude. Každopádně mějte se hezky, já se s vámi loučím a čus. Yeah.